Tak, my jsme se s Marikou, že, rozhodli, že přijdeme spolu. Marika má totiž zatím ještě jenom, kolik máš let? 1,5. 1,5 a brzy půjde do velké školy. Školy a moc se těším. To jsme si to hezky sehráli, že? Vůbec jsme se o tom nebavili. Chtěla by být zpívačkou a tancovačkou. To se jí potom moc nelíbilo, ale maminka si přála, aby jsme to tak hezky řekli, jak to vymyslela. A na soutěži přihlásila paní učitelka ze školky. Že jo? Jinak hraje na klavír a ještě na jeden hudební nástroj. Ten se jmenuje jak? Flétna. Flétna. A ráda ještě k tomu všemu sportuje. A zaspívá vám písničku a to vám prozradí sama. Sokolíka. Měla jsem milého sokolíka.